Tak ať taky. Počkej, právě že musíš. A jde to. Asi jo. Taky je poslední kámo, to nic ne, ale... No si jo. Taky klíče. Jdem. Jestli mě dám, ještě mě tam nejde. Jo. Je tato strašně stačná. Jedno nic! Jedno nic, jak to máte! Jedno nic, jak to máte!